I really loved all the visual elements that were added to the show. Of course, all the lights and lasers and fog and whatnot. In my opinion, it's a very cool mixture between obviously music mostly by Vivaldi and a story about his life. And I would say like world music fusion, a little bit Yanni, a little bit Cirque du Soleil. It's just a very, very interesting fusion, and every piece has a very different feel to it. And I think it's a very cool, maybe classical crossover project. The night of March 4th, 1678. Camilla Vivaldi is 7 months pregnant, and the bed comes alive under her. Úžasná kombinace u show Vivaldiano Reloaded je to spojení hudby a projekce, která probíhá v přední části před náma a zároveň v zadní části. Orchestr je uprostřed dvou projekcí. Ty dvě projekce jsou vlastně v synchronu, vytvářejí takový speciální 3D prostor. Můžete mít dojem, že pódium je hluboký až 300 metrů třeba. Ta show je postavena na příběhu a životě Antonia Vivaldiho a nezazní samozřejmě tam jenom hudba Antonia Vivaldiho, ale také autorů Wolfganga Amadea Mozarta nebo skvělého světového houslisty Fritze Kreislera. Antonio! You're 25 and you're still running around all night. Isn't it time you decided what you want from life? And his mom chimes in. Is this any way for a priest to carry on, Antonio? Já se považuji celoživotně za pankáče a vlastně myslím si, že Antonio Vivaldi takový pankáč jistým způsobem byl, protože způsob, jakým žil svůj život v tehdejší době, jak mu byl nalinkován jeho rodičema, byl opravdu hodně rebelský a celý ten jeho život a přístup k tomu to jenom dokazuje. This Vivaldi, who was my guest here in Mantua for 2 years, as I labored to overlook his scandalous relationship with my niece, Anna. Dostáváme se vlastně do takového kouzelného příběhu, sice z 17. století, ale taky trochu i ze současnosti, protože jsme schopni zjistit, že Antonio Vivaldi byl možná ještě větší rocker, než si jsme schopni vůbec domyslet. Já jsem koncertní mistrem České filharmonie, jsem solový hráč, jsem prostě komorní hráč a pro mě osobně je Vivaldiano vlastně srdcová záležitost, protože můj táta byl rockový kytarista, já jsem na té muzice vyrostl
a mám k tomu blízko a vždycky mě tenhle ten svět toho crossoveru, toho propojení té klasické hudby s něčím novým, něčím, co se přiblíží daleko většímu množství lidí, než jenom klasická hudba, tak mě vždycky zajímalo. Zajímavé na tom projektu je, že všechny ty party, které jsou hrané soulovými nástroji a orchestrem, jsou původní hudba, kterou napsal Antonio Vivaldi. Ano, došlo tam k nějakým přepisům, ale přepisům takovým, že se vzal jiný nástroj a přepsalo se to třeba z hously do violončela. Co se týče těch kapelních zázraků kolem toho, kytary, baskytara, bicí, tak to je samozřejmě dopsané, ale jinak slyšíte opravdu autentickou hudbu Vivaldiho, tak jak to napsal, tak jak to zamýšlel. Mně se strašně na tom líbí, že ty hlasy, které jsou právě zachované a stojí to pevně na tom originálu, byly aranžované evidentně s citem pro to, aby se vlastně umocnil ten originál, ale přitom přinesl něco nového. Já považuji Vivaldiano za takové jako vyvrcholení všech mých činností, profesí a to vlastně vzhledem k tomu, že jsem skladatel filmové hudby, že jsem měl tu čest spolupracovat s nejúspěšnější českou rockovou skupinou Lucie a vlastně tyhle ty všechny tendence, dokonce i moje hobby, dá se říct vlastně, což je vlastně výtvarničina nebo řezání soch ze dřeva a podobně, tak si to doufám říct, že zde se kumulují všechny tyhle ty vlastně věmy a jsem schopen nějak se sebralizovat na všech těchto frontách pro projektu Vivaldiano. Now he's more famous than ever. Yet he invited me, a cleaning lady, to a fabulous shindy. Je úplně jedno, kam člověk jede, jakým jazykem tam člověk mluví. Hudba je to, co nás spojuje a nepotřebujeme k tomu nic dalšího. Vlastně stačí jenom hrát a prostě s těma lidma se člověk pak rozumí. Úžasné je to, že když člověk zažije potlesk v Londýně, v Koreji, v Moskvě, v Santiago de Chile, v Buenos Aires například, tak zjistíte, že ta hudba je opravdu mezinárodní, je to esperanto, je to jazyk, kterýmu rozumí každý a já jsem rád, že ta hudba s těmi animacemi rezonuje na všech částech zeměkoule podobně. Ta vzpomínka na Koreu byla úžasná právě v tom, že ta spontánní reakce těch lidí právě po koncertě, kdy jsme měli autogramiádu a chtěli se fotit a ta reakce byla jich úžasná. A
was amazing. They're wonderful people, first and foremost, amazing musicians. I was super impressed. You know, I've worked with a lot of different musicians in many different genres, and definitely this project with Vivaldiano was super pleasant, super fun, and interesting musically, and it was also extremely well organized, which sometimes is rare to find. So just everything was really, really nice, and I'm super happy and honored to be a part of it. Tak myslím si, že je to v nějakém popuštění emocí a chování na pódiu. Je to teda hodně způsobené tím, jaká parta tam je, protože za ty roky se vykrystalizovala skvělá skupina lidí, se kterými je fakt sranda, a na tom pódiu je to fakt cítit, že si mezi sebou jako rozumíme a že se máme rádi. No. Je vidět ta vášeň pro věc, řekla bych.